dneska, co dneska? Vítám vás u tohohle vlogu. Dneska budeme prostě natáčet, jak co? No prostě budeme házet na koš. Takový normální den. No prostě normální den. Prostě co dělám dneska a jenom jsem u babičky a zítra zítra pojedem domů a určitě budeme mít vlog. Oba dva. Já ho taky natáčím. A doufám, že nám táta koupí mekáče. Mekáč prostě. No, tak ty jsi gay nebo co? A ty jsi lesba nebo co? Počkej, tak si tady na ten pařez. jo, tak dejte určitě like, odběr a hoďte tady to. Takový netradiční vlog. A hoďte tady na to video 25 lajků by šlo. A jo. Už jsme přišli z venku. No. A Tak už jsme si umyli teda ruce, což je samozřejmý, a teď si budeme pustit film, protože si chceme oddechnout. Hráli jsme volejbal dlouho, hráli jsme nejdřív ten volejbal, pak jsem já hrál na koš. Ne, pak jsem hrál školku. No prostě jsme toho hráli hodně, hledali jsme bunkry a teďka jsme úplně vyřízení, takže si asi půjdeme pustit film a potom si spolu zahrajeme Roblox, že? Jo, a film vám určitě natáčet taky budem. No, to je blbost. No prostě vám natočíme i jaký si pouštíme, asi ten film trvá asi 2 hodiny, takže to jako úplně nevím, jestli chceme natáčet, že? My tady prostě koukáme na filmy Kingsman. My jenom chceme říct, že jsme byli už po druhý venku. Jo. Ještě předtím, než jsme byli po druhý, tak jsme si rozkoukali takový film Kingsman, tajná služba, jak jsem říkala. A tak byli jsme potom po druhý a teďka to dokoukáváme, veď? Jo. No, tak mi to jdeme koukat. Ještě jednou ven a bude to po třetí jsme venku. Jo. Reálně, tam byl míč na terase, takže jsem do něj šel, tak tam byl, Izo ho tam zase kopala nebo hodila a proto tam nesmíme být a budeme tady na zahradě. Jo. Jdem domů a jdem se umýt. Jdem se umýt. Jo. Prostě my už jsme umytý, jsme v pyžamu, máme takový hezký pyžama. I zase extrémně líbí, má tam mašličku, dole má mašličku a prej měla nějaký kalhoty a teďka má jiný, který jsou ještě lepší. A růžový prej v její barvě. No, každopádně prostě teďka si zkoukneme filmík. Máte to v Isn't vlogu, že blablabla, tohle a prostě, no prostě půjdeme buď to dolů s iPadem, anebo zůstaneme tady a budeme chillovat. Já mám teďka tady roládu k večeři, to je úplně pizza restaurante. Dobré, takže my se jdeme zkouknout film. Už druhý den, babička nám tady byla roztáhnout a Iza ještě spí. Jo. A uvidíme se, až budeme nahoře. Lidi, mě napadl takový prank, že vypavnu na Izu. Takže jdem na to.
Au! Jo, už jsme to převlečený, už jsme nahoře. Tady máme roládu. Nejspíš. A dneska podjíždíme. Uvidíme se, až budu prostě po jídle. Takže už jsme po snídani oblečení, měli jsme oběd a za chvilku vyrážíme, viď? Mhm. Takže ahoj, už jsme na nádraží, tady takhle čekáme s Izou. A babička se šla koupit jízdenky. Takže už jsme na druhém vlaku, byli jsme v prvním i. A nic. Takže za chvilku budeme vystupovat, už jsme tady nějak hodinu a půl, nebo hodinu a 3/4 a za chvilku budeme vystupovat. Takže už jdeme domů, už jsme v autě a možná budeme mít makáč. Takže čo? Lidi, už jsme v makáči a tady čekáme na jídlo a já budu mít McCrispy. A já chicken burger. Ne, počkej, co to znamená? Já budu mít cheeseburger. Já budu mít chicken burger poprvé v životě. Jej. Teďka jsem se najet a teďka jdeme do Hornbachu pro nevím co, ale jsme tady prostě, už jsme tady a tak. Strašně omlouvám, že jsem nenatočil to, jak jsem tam byl u babí, ale já se strašně omlouvám. Já, jak jsem jel domů, tak jsem si zapomněl v autě, tak jsem si zapomněl mobil, jak si můžete všimnout, tak zrovna teď jdu na kola. Jo. Iza má teda volejbalovej a já fotbalovej. Jestli chcete vidět, jaký máme, to určitě ukážu. A je tady zrovna Iza. Jej. Jo, a Indra jdu ukázat taky. Já mám tenhle volejbalový. On je to teda na beach volejbal, ale to vůbec nevadí, prej paní říkala, takže. Jo. A já mám takový hustý černý. Tenhle ten je takovýhle. Ten mám já. A jo. A já tohle video už asi ukončím. A čau.